Čau, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme tady tu hru, která se jmenuje Genshin Impact, pokud se nepletu. A slyšel jsem, že to je fakt náročná hra, že to prý nikde nejde tak dobře jako na ROG Phone 5, tak si to zkusíme na ROG Phone 1 dneska, protože proč sakra ne? Ok, ježiš, tak to si fakt seka, aha, tak už to chápu. Už to chápu. Ok, chápu. To fakt nechápu. Je to gogo! Ok. Je tady někde nastavení. Ne, furt se to seká, furt. Kámo, tak tady to je fakt extrémně náročná hra. Oh shit, boj hele. Oh shit, kámo, jsem frajer. Já vás vidím. Aha, já musím být blíž u nich. Tak je rozsekáme mečem, ne? Nasrat! Ale vypadá to na celkem dobrou hru. Budu to hodit. Budu to držet. Hej, teďka najednou se mi zdá, že to neseká tak moc. Zdá se mi, že teďka to neseká tak moc, ale... Nastavení, yes. Kam, dal jsem, že chci 60 FPS. Nice. Ok, hele, pokud se dostanete až někam sem, jo, pár prostě 10 minut hraní, tak se dostanete, tak se to už, tak se můžete dostat do nastavení. Což je dobrý. A můžete si to nastavit, aby to běželo i na 60 fps, akorát ta kvalita jako nebude tak dobrá. Kamera, co když dám všechno na high, tak schválně. Ok. Dál není dobrý nápad. Takže jo, teďka to už funguje celkem normálně. Takže kam, počkej, ne, jo, tady, real time info si tady zapnem. Ježiš, můj mobil má 40 stupňů, vždyť to tak ani nevypadá. Ale každopádně těch, teďka máme 32 fps, 27, 5, 32. Co to je? To čuješ na mě? Čau. Už je to, oni jsou dva. Tak. Jako jiný. A to jsou nějaký prasatu lidi, já fakt nevím. Ok, hele, nechápu absolutně, jak tady ta hra funguje, ale... Máme level 20, takže... Ty čuráku! Tamhle ten další. Jdem ho zabít. Čau. Jo, aha, oni jsou dva zase. To se dělá jako takhle bouchat do lidí. Ještě zabijem tady ty týpky, ale protože proč sakra? No, a to je chcípak, co to je, co to takhle? Tak počkej, tak to ukončím až po tomhle. Já jsem tady někoho nějakým způsobem zabil, ani nevím jak. Chcípnu tak. Ještě někdo tady bude utravovat. Dá se to zničit? Jo, dá. Nice, tak já tady budu všechno zničit. Aha, to nejde. To taky nejde. Kamo, tak to je nekvalitní. No, teď to hrát nebudu. Co to je? Pustý. ok, tady to bude... asi všechno. Tady tu hru, jak bych to na závěr skrinul, tady tu hru, jak bych ji ohodnotil, takhle jo. Jak bych tady tu hru na závěr ohodnotil. Je to podle mě dobrá jako uklidňující, relaxující hra, ale pokud nemáte nějaký výkonný mobil, tak si ji ani nestahujte. S tím, jako pokud osekáte jako, jak se to jmenuje, pokud osekáte grafiku, tak budete ji mít nějak na médium, tak to pojede, ale musíte mít nějaký výkonnější, jako nějaký, fakt musíte mít nějaký výkonnější mobil.
Ok, tohle by bylo z toho videa všechno. Já vám moc děkuji, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, odběr a hlavně zvoneček dejte. Protože skoro nikdo u mě nemá zvoneček. Jako fakt hodně málo z vás u mě má zvoneček. Takže ho dejte a budu vám chodit upozornění na všechny nový videa. Jo, taky mi můžete dát follow na Instagramu, který teďka máte na obrazovce. Já se s vámi loučím u dalšího videa. Čau!